Dobrý den, zdravím všechny diváky pořadu Světem módy, který můžete pravidelně sledovat na webu světemmody.cz společnosti České modelky SRO a youtube.com. Rádi bychom vám představili trhy s názvem Prague Fashion Market 2015 Nespolíhej na Ježíška. Trh nezávislé módy a designu Prague Fashion Market se pořádá dvakrát ročně. Ve čtyřech halách Holešovické pražské tržnice se sejde více než 140 návrhářů a designérů. Návštěvníci se zde mohou seznámit s aktuálními kolekcemi především českých a slovenských návrhářů a v příjemné atmosféře se pobavit a nakoupit. Prague Fashion Market se vrací na místo činu. Největší předvánoční nákupy nezávislé módy, šperku a designu budou probíhat od 27. do 29.11.2015 v prostorách hal 13 a 40 v Holešovické tržnici. V rámci akce proběhne i oblíbený lokál food market, trh s kvalitními delikatesami. Vstup je zdarma. Nebude chybět ani bohatý doprovodný program. Pořádají ho módní značky Plasma Lab a Love Music. Organizátorem je Plasma Lab a Love Music. Více informací na www.holešovickatržnice.cz. Děkuji vám za vaši pozornost a budu se na vás opět těšit u dalšího pokračování pořadu Světem módy. Světem módy.cz